Right, coming up. Come on. Máme slabší povahu, nemá dělat, že jsem zase dívejte, jo? Tak mě nekouká. Ališka běží, utíká, chytá za zadek, Liška skáče, pere se, až jde na tu hlavu, tak se Liška zastaví. A takhle mě vlastně učíme to lovcovi. Když jde za zadek, za ruka, tak to běží, skáče.